Krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu, máme víkend, krásně jsme se vyspali a říkala jsem si, že jsme dlouho neměli nějakou snídani lepší, všichni stejnou, takže jsme se rozhodli s Nelinkou, že uděláme palačinky. První a hnedka takhle krásně povedená. Bude to dobrý? Jo. Už mám hotovo. Super. Namazali jsme se oříškovým máslem a jahodovou marmeládou. Máme k tomu pár čerstvých meruněk. Schválně mi můžete napsat, jestli spíš motáte, anebo takhle překládáte palačinky. Jdeme využít doplněnou energii na práci na zahrádce. Nic jsme si na dnešek neplánovali, protože to odpoledne ukazuje nějakou bouřku a déšť. Upřímně po těch třicítkách tenhle týden by to zahrádka a obecně příroda potřebovaly. A my chceme vytáhat brambory, trošku to tam prostě dát dohromady, asi trošku přistřihnu rajčata a papriky, protože jsou úplně zarostlý a uvidíme, co všechno stihneme. Jdem s Nelinkou na to. From all those lonely nights and heartbreaks, and I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for me. Co to je dobrýho, Nele? Jahodová buchta. Já jsem tam dala ty kyselý jahody ze zahrady lesí. Aha, výborný. Díky, díky, tati. No to víš, jo. Tak tam jich bude spousta, koukej. A tady je jedno. Tati, já ti je podám, tady máš. Vytáhli jsme už i česnek, je teda takovej slabší. Jakože nejsou to takový, jako když si koupíte v obchodě, ale teda nádherně voní, tak jsem zvědavá. Jaký bude na chuť? Dávám ho tady k bedince brambor a černému rybízu. Dopoledne na zahrádce a takových odměn. Ostříhala jsem zase mátu, tak ji asi usuším na čaj. Bazalka už je ke sklízení, no a dokonce jsem utrhla pár prvních rajčátek a papriček, tak to mám radost, že už teďka nebudu muset chvilku kupovat, protože i okurky máme, cukety začínají, takže to je úplně bomba. Ty jsi to chtěla ochutnat, viď? Jo. Já mám ruku ještě od dřepy špin. Nelinka food stylista jde vyfotit česnek. Mě to nedalo a jeden, co byl bez kořínku a jeden, co už jsem doma chvíli měla, jsem takhle rozdělala ty samotné stroužky. Už ti do toho nebudu zasahovat, jo? Dej si to, jak chceš. A jsou tam teda v každém zatím dva, ale jsou velký a teda nádherně voní. Takže teďka ho ještě pověsím někam doprovanou, aby to pořádně proschlo. A uvidíme, protože to je naše úplná premiéra. Můj taťka nám ještě dovezl kanadský borůvky, co si koupím od paní z vedlejší vesnice. A k obědu nebude nic jiného než brambory a k tomu asi tempoš a nějaká čerstvá zeleninka. Tak obídek komplet ze zahrádky, až na ten tempeh. Zkusíme příští rok vysadit nějaký tempehovník a uvidíme, jestli nám na tom poroste. Nevím, jestli se soja dá takhle jako dobře pěstovat i na zahrádce, ale zase to nebudeme přehánět. Stačí, že tady ta čerstvá zeleninka, brambůrky a pažitka. Na chvilku mě z terasy vyhnal déšť, už tam teda zase svítí sluníčko, ale aspoň jsem udělala doma, co jsem chtěla s těma věcma, poklidila to tady a mátu otrhala, aby uschla na čaj a očistila jsem taky bazalkový listy a jdeme udělat pesto. Dělám to i z jiných listů, na jaře z medvědího česneku, přes zimu třeba klidně z rukolit, na to je recept tady v kuchařce, já jsem se to otevřela, protože ten poměr dávám většinou všude zhruba stejný. Nejdůležitější jsou teda listy, sůl a olej, to je, aby se to jako zakonzervovalo a moc nekazilo. A vždycky pro lepší chuť tam dávám ještě i nějaký oříšky, tady mám brzy zrovna nějaký mandle a lískáče, tak použiju ty. Do některých dám i z česnek, Nelinka jinak moc ráda nemá, takže udělám dvě várky a dávám tam poslední roky i citronovou šťávu. Myslím si, že to taky je trošku jako nějaký konzervant přírodní a zároveň to nezhnědne a má to pořád takovou hezkou zelenou barvu. Jasně. Zakápla jsem to ještě tenkou vrstvou oleje, aby jsem to trošku líp zakonzervovala. Takhle z toho jsou jenom taky jde dvě skleničky rozostřený. Tak jsem je udělala nakonec obě bez česneku a dám to do ledničky. Tam to vydrží fakt dlouho.
Odpoledne jsme s Nelinkou hráli karty a tancovali, věď, a všechno možný. A teďka se pustila do vyšívání, tak jsem chtěla ukázat, co jsem dokázala nakreslit, protože to je takové moje vrcholné dílo. Ale vymysleli jsme dobrý nápad, a to, že jsme to provlíkli jednou nití a teďka naspátek se to bude provlíkat jinou růžovou a bude to pak ta ulita taková hezky barevná. No, tak hezky jsme to vymysleli. Já. Máš z toho radost? Venku už zase prší, takže to, co jsme chtěli ještě na zahrádce dodělat, necháme na zítra. A já jsem ten čas využila na to, že jsem dala kynout těsto na pizzu. Tady jde s Nelinkou, to už je docela pěkně vykynutý. Asi je tady furt teplo. A bude k večeři teda pizza, protože Denďa s Nelinkou už o tom nějakou dobu mluví. Mně se to vždycky nechce dělat, když je teplo, protože přeci jen s tím kynutím pečení a se vším to je třeba na 2 hodiny, tak to není úplně nejrychlejší večeře. Ale dneska mi i hodně pomáhli na zahrádce, tak jsem jim chtěla udělat taky nějak radost. Tak jdem na to. Tady jsem ochutila a trošku zředila rajčatový protlak s pizza kořením, solí. Raději pak do toho ještě vylisuju česnek. Violife, tempe, žampiony a nějaká zeleninka, co byla v ledničce. Jedna taková. Tak jo. Snažím se vždycky naolejovanýma prstama to těsto poroztahovat jako fakt co na nejtenčí placku, protože ono se to ještě trošku zvětší a nechávám jako i co nejmenší okraje, protože ty většinou stejně nikdo nějak extra nemá rád. A všechno jsem tam vyškrábla. Naučím tě to, můžeš to dělat po jakém pořadí chceš. A nam, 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 nam. No tak ty jsi mi přišla pomáhat, nebo jsi to přišla všechno ochutnávat? Já jsem to ochutnávat. A jsi tam opekla rýčátko vedle. Jakože nechceš na pizzu? Vůbec? Ne, ne. Dělám pětačínka. Tačilek, dáme ten zbytek halabala, má tam kytičku a srdíčko, taťka. Můžete vidět, že je pak opravdu těsto takový tenoučký. Dneska jsme teda na obloze nešetřili, takže dobrou chuť, jestli taky něco jíte. Potom, co jste tohle viděli, tak nejspíš jo, protože musíte mít taky na něco velkou chuť. Dnešní dopoledne jsme strávili na zahrádce, zasázeli jsme s Nelinkou hrášek a já jsem tam udělala nějaké další věci, protože ta černá plachta, co jsem dávala, aby se po ní mohly plazit dýně a melouny a všechno, tak se začala hrozně trhat, jak byla už od loňska, tak jsem tam dala novou, trošku jsem vyplela a celý odpoledne jsme strávili u bazénu, že jsem vám dneska ani nic nenatáčela, ale zítra se chystáme na Deštnou, na hory, na nějakou procházku, uvidíme, ještě plán není úplně jasný, tak to vás pak určitě vezmu sebou. Krásné dobré ráno, dneska si dáváme k snídani tenhle ten jogurt, ukázala jsem vám ho, když jsem ho kupovala, je bez přidaného cukru, ale přitom je sladoučky. Myslím si, že to je super, že čím dál víc značek takovýhle věci vymýšlí. Pak tady máme porůvky, kukuřičný, jak se tomu říká, asi lupinky, mandle a rozinky. Taková jednoduchá snídaně za pár minut, ale už dlouho si říkám, že bych zase mohla udělat nějakou granolu nebo něco hodně oříškovou, tak do toho se pustím zase, až se nějaký den trošku ochladí. Jinak svačinářka Maru stávala o hodinu a půl dřív než všichni ostatní a udělala jídlo, aby stihlo i vychladnout, než ho zabalíme. Toasty už jsou naše klasika na výlety, myslím, že už by to Renďa s Nalčou ani neodpustili, kdybych je neudělala. A Renďa minule vyslovil přání, že by si dal nějaký řízky na cestu, tak včera měli v Albertu v akci od Garden Gourmet tady ty nugetky, tak jsem je koupila, rozpekla k tomu bagety, nakrájela okurku. A snad budou všichni spokojení. Bude nás celkem 5, takže proto toho je takhle víc, ale i tak si myslím, že toho je až. Už vás můžu i seznámit s naším plánem. Zaparkujeme pod Masaryčkou a vyšlápneme si na Velkou Deštnou. Tak jsem zvědavá, jaká to bude cesta, je tam bude i nějaká nová rozhledna. My jdeme ještě udělat s Nelinkou nějaký culíky, viď? Kuku. A potom naskáčem do auta a vyrazíme. Vymýšlíme teďka různý účesy, aby to vždycky Nelince dobře drželo. Když jí ty zapletený copky udělám celý, tak se jí pak hodně cuchaj, takže takhle do půlky hlavy jsme zjistili, že je to úplně super, aby se jí pak nezapařoval krtěk. Hachimai
Už jsme nahoře, tamhle je ta rozhledna, takže jdeme k ní. Danice už se nechtěla tolik ťapkat, tak jsme si vzpomínali na nějakou pochodovou písničku. 4 a 6 a 7 a 8 a 9 a 10. Klobouk, chleba, kráva a Arizona. Dopředu? Dozadu, tam a zpět, oros. A tak nám ta cesta utekla teďka hodně rychle, viď? Ne, dáme vedle, však to pak stejně si vystřihneš do toho svýho sešitku, ne? Dobrý. Tam někde je Meganka s Renďou, protože ona by po tady těch děravých schodech nešla a my se jdeme kouknout na mýho, co pak, Nelly? Musím říct, že ta cesta byla fakt hezká. My jsme teda cestu tam šli po betonu a cestu zpátky jsme si tak možná v půlce zkrátili přes les a ta byla teda ještě mnohem hezčí, ale i tak to byl fakt hezký terén. Nalinka to krásně utěpala. Ty jsme hodili věci do auta, já jsem si převlíkla spacený tričko a šli jsme ještě tady na chvilku do lesa, jestli nazbíráme nějaký borůvky, ale ještě mi přijdou takový malinký, možná tady ještě třeba týden potřebujou, přeci jen tady je chladněji, tak si jenom nasypeme, nazbíráme na dno mističky a vyrazíme domů. My už jsme doma a já jsem se od rána těšila na takovýhle salát, že si udělám s kimči, oříškama, avokádem a dám si k tomu tyhle ty semínkový krekry. Krásné dobré ráno. Mám už další dobu chuť na nějaký dobrý smutíčko a chia pudding, tak jsem včera namočila mandličky, že udělám mandlový mlíko. Rozmixuje teďka s čistou vodou, jste se divili, tak tam máme šunky, tam nějaký kamínky. Ta voda je potom lepší, už to děláme roky. Pak tady mám datle na oslazení a vanilku na ochucení. V první fázi dávám jenom mandle s vodou a tu vanilku a datle dávám pak vždycky až na podruhý, aby to pak nezůstalo třeba v tom cedícím pytlíku. Je to opravdu jednoduchý. Teď to vrátím do mixéru k té datli a vedlabelnému lusku vanilky. A ještě jednou rozmixu. Jednu část liju tady k chia semínku, bychom měli asi na zítra nebo na odpoledne ten chia pudding. Pravý pozor. No to musím odměřit, víš. Do smutička dáváme mražený maliny, protože je trošku teplý, přece jen jak se to mixovalo a všechno bylo předtím pokojové teploty, tak aby to nebylo úplně teplý, takže tam dáme maliny a ještě jsme se tady nakrájeli kousek ananasu. Shodli jsme se s Nalinkou na tom, že to je opravdu vynikající. Dlouho jsem nedávala ananas do smutička a je to fajn. Mám ráda i kombinaci právě ananasu jako s něčím zeleným, ale teďka jsem žádný špenát a tak neměla. A s těma malinama je to super. Co se týká plánu na dnešní den, tak já jdu teďka na chvilku sednout k práci a na oběd a na odpoledne nám přijede kamarádka s dětma. Máme v plánu dělat závitky a navíc Jonášek, který dorazí, má zítra narozeniny, takže jsme mu udělali takový malej dortík jako překvápko. Viď? Tak doufám, že bude mít radost. A už jen takový hezký klidný odpoledne. On teda měl pršet, tak když nebude, tak půjdeme třeba s dětma ven, nebo budeme v klidu tady doma povídat. V té mandlové drti jdou udělat takovýhle parádní kuličky. Já vždycky to teda dělám od oka, ale zhruba z těch 100 gramů mandlí, z kterých udělám mlíko, tak ním pak přidám jeden menší banán, trošku agave syrupu, kakao a pak dosypávám kokos nebo nějaký mletý oříšky, aby to prostě mělo konzistenci, že se z toho dobře dá něco vytvarovat. Takže teď jsme udělali kakaový, nebo někdy i to kakao vynecháváme a děláme jenom oříškový. Tady ještě obalujeme v kokosu a myslím, že je to taky super, taková zdravá svačinka. Jsem chtěla jenom takhle narychle ukázat ten dortík, je to takový ten nugátovej z jedničky, spodek je z datlí a oříšku, a ten vršek z kokosového mlíka, čokolády a kešu oříšku. Je to hrozně jednoduchý, včera to bylo fakt otázka půl hodinky, jen to pak musí tuhnout, no a ozdobili jsme to takhle jednoduše borůvkama. Jste to vlastně po světě, nebo? No to uvidíme.
Přesně. Krásné dobré ráno. Včerejší den byl skvělý. Zuzka je určitě jedna z mých nejbližších kamarádek, takže vždycky ten čas spolu je pro mě hrozně vzácný a vzájemně takový obohacující. No strašně se zase těším, až se uvidíme příště. Trošku šeptám. Jo, to ťape mega. Já jsem si říkala, že jsem už někoho neprobudila, ale u nás to ještě celý spí. A je asi 7 a já jsem se dneska přistala proto. Mega, no. Nebuď mi je. Já jsem se dneska přistala proto, abych si zajela na kolo, protože jsem teďka nebyla. A měla jsem měsíčky a tak ty první dny většinou se mě úplně nechce a pak to nějak nevyšlo. Takže jedu na kolo. Zapla jsem pračku, udělala jsem nějaký věci, co potřebuji. Mám toho teda dneska spoustu, ale doufám, že to všechno stihnu a že mě tohleto ráno pěkně nakopne. To mě nikdy neomrzí. Tady je tak krásně. Tak já jdu dál. Bylo to dneska absolutně boží. Dávám si ten chia pudding, co jsme včera dělali, kokosový jogurt, tam ještě mám mandlový lupínky, borůvky a tady kuličky. Ty dvě jsou z toho korpusu, co mi zbyly, takže oříšky datle a tato je z té mandlový drti. Jedu ještě pokračovat v práci a až dodělám to, co si nemůžu vzít sebou, tak nás rychle pobalím a jedeme na prodloužený víkend pod stan, tak se těším, bude to takový zase jiný. Dobrodružina Linka se taky moc těší, takže si myslím, že se to užijem. A tam se uvidíme teda v příštím vlogu. Mějte se moc krásně, budu se na vás zase těšit a ahoj.